Nazár, že jedna je Patragona, vítám vás u 12. dílu za naše krysáky z klanu Skryn v čele s Ikitem Drápem a dalšího dobrodružství. Už podle profilového obrázku vlevo dole si musíte říkat, Patragone, co se to děje? Je tady něco neobvyklého, na co nejsme od tebe zvyklí. A to proto, že jsme uzavřeli další důležitou konfederaci a tentokrát s klanem Pestilence, což je pro nás to, co chtěl Adgarko hned z začátku. Ale já jsem se nejprve rozhodl pro klan Morse, který chtěl ten Slintal nad konfederací a musel jsem to prostě kliknout, zmáčknout a sice jsme si ze začátku prošli menším peklem, ale jenom chviličku a pak jsme za to byli rádi. Klan Pestilence ten nás stále odmítal, neměl zájem, prostě bylo mu všechno úplně jedno. Nakonec jsem to zkusil jenom tak ze srandy kliknout a zase se nám to povedlo, což je super. A díky tomu, že jsme uzavřeli tu konfederaci, získali jsme jednoho legendárního šlechtice Skrolka. Všichni ho znáte, můžete se podívat, vypadá s krásnými zuby, vás tady vítá. Tím pádem máme teď celkem důležité postavy. Máme Skrolka, máme Kvíka a máme Ikita. A myslím si, že už si na nás nikdo nemůže troufnout. Teď je nejhlavnější, abychom zahájili rituály. Zahájili jsme tady rituál hlodání a hned za 6 kol dáme rituál rozkladu. Takže musíme si pospíšit, poněvadž na Garont, jak vidíte, ten už nám tam pluje rychlostí světla. A řekneme si zase zrychlenou rekapitulaci a musíme se vrhnout do práce. Máme toho strašně moc. Jak vidíte, stoupenci chaosu mají už jednu, tuto malinkou armádu, která se vrhla na Idzu, kde jsem se teda klepal až do konce, abychom to vůbec ubránili, ale naštěstí se to povedlo, takže tohleto doděláme v příštím kole a máme po stoupencích chaosu. Pak jsme si tam dali něco s rytířema a prostě podívejte se na předchozí díly, to je jednodušší a pro mě to bude ještě daleko jednodušší. Máme 7292 a to znamená, že my si peníze pošetříme. Tuhle armádu si rozhodně stáhneme a půjdeme ji taky předělat. Jako předěláme tyhle ty dvě armády a uděláme z toho jenom jednu. A potom, jak jsem vám tady zmiňoval, máme Kvíka, který jde pomoct tady těm našim dvou armádám, ze kterých uděláme taky jenom jednu armádu. Je zbytečný tady živit jednu navíc. Hlavně je to seskládaný docela na prasáka a to já nemám rád. Nebo možná bych si s tím vyhrál, ale měl bych dalších 1000 poražených bitev, což vy máte radost, ale pro mě to už je takový zklamání, že moje ego je momentálně v hrobce a já potřebuji se dostat trošku ven na vzduch. Takže, abych na to nezapomněl. Zase takže. Dáme si tady udeř a uteč. Rychlost plus 10% pro pěchotu. Začneme pomalinku zlehka. To je za 5 kol, jo. No tak to ne. Dáme si tady něco jiného. Dáme si tady síla zbraně plus 5% pro krysí zlobry a zmutované krysí zlobry. To je přesně to. My jsme si založili jednu takovou továrnu na dobré účely. Občas se nám tam stane teda, že z normální krysy nám vyleze takovej nabušenej, obrovitánskej, já bych to nejradši řekl nějak slušně, ale prostě solidní borec nám z toho vyjde a je silnější než ostatní krysy, což oni potom na něj koukají trošku divně a nejraději by taky se nechali předělat, ale nemám čas na každýho. Takže musíme mít i nějaký otroky přece. Tak, to by stačilo. Tady ta předehra by stačila. Tohle to si opravíme potom. My si dáme první kolo. Jinak Adgarko, měl si pravdu. To jídlo nám teď frčí nahoru. Pokud koukám dobře, tak máme 168 plus 8. A je teda škoda, že s tím Pestilencem jsme to neuzavřeli hned ze začátku. Ale co se dá dělat? Nechtěl. Klan Morse chtěl, no, tak jsme to udělali takhle obráceně. Věřím, že ale s tím Pestilencem z začátku bychom to měli o něco lehčí. A tak zase nemůžeme to mít všichni stejný, že jo.
Já mám vždycky většinou to rozdílný, že to mám o něco těžší díky své inteligenci, že tam vždycky udělám něco, což bych neměl dělat. Jako nemyslím to špatně, ale prostě chtělo by to později a ne teď. Tak, rituál soupeřů zahájen, to taky není dobrý. Sídlo bylo vyplněno, tohle je ještě horší. Nagarant a požehnaná hrůza konfederace. To znamená, že s Nagarantem se stejně utkáme. Krize věrnosti odvrácena. Já tě taky odvrátím, to uvidíš dost brzo. Tak, to je všechno, co jsme potřebovali vědět. Ty pojď sem. Dokážeš na ně zautočit? Já myslím, že bys měl. Výborně. Tak, a stoupenci chaosu jsou zničeni. 500 si vezmeme. Kde ji najdeme? Co jsem to chtěl dělat? My jsme chtěli pospojovat vlastně ty armády, že jo? A hlavně mi tady zneškodnili nový jednotky, takže si tady dáme. Třikrát bouřnou havěť halapartny a meče a štíty. Zbytek uděláme potom. Teď by bylo dobrý dát se tady dokupy s váma. Pokud se nám tady nezrodí něco, co mi moc radost neudělá. Tak pojď. Buck by byl 100% lepší, ale jeho věrnost je tak zoufalá, že si to nemůžeme dovolit. Ne, tohle já nechci. Jo, chci. Správně to dělám. Hele, dej si pryč tyhle ty otroky. I tyhle otroky. Tyhle střelce si dej taky dopryč. Dáme ti tady třikrát tohle. Ještě můžeme, jo. Tohle dáme pro jistotu pryč, celý. Tak. Ne, že nebudeš bernej, ty. Ňumo. Tak, ty pojď tady, prosím tě. Skrolkovi. A máme další 20 armádu, což je dost důležitý. Těle si vyšleme taky, protože věrnost 10. Ta se musí ocenit. Ta se musí jednoznačně ocenit. A na vás se podívám taky a asi vás dám nejspíš do nějaký armády. Já ty agenty za stolik nevyužívám, což vy moc dobře víte. Tady si musíme dát hradby, abych na to nezapomněl. Dáme tady kondenzátory warpového blesku, což nám dá další prašule. Bylo by fajn taky dát tady lom na obsidián, ale já bych si spíš dal tady plošinu rasy. A tahle provincie na tom bude dost dobře. Chtěl říct, profiluje obrázek, což jste určitě poznali, ale tady my si dáme posádku. Co tady ještě můžeme dát, co by nám pomohlo? Rozhodně, lesníkovou chatu. Tady si dáme jesle. A zatím se nám dělají posádky úplně všude, takže se nám to daří nějak dostat pod svoji kontrolu. Co tady spíš? Kvíku. Ty poběž. Já si vás raději předělám tady poblíž. Tak, necháme si Toxera. Liv ten má taky nějaký furt problémy, takže to nebudeme pokoušet. Dáme ti tady trošičku lepší jednotky, co ty na to? Dáme pryč. Dáme pryč tyhle ty warpový. A celkem by se mi místo toho hodilo tyhle ty moždíři. A kulometači.
nebo koulometači. Tak, tohle máme. A tohle já pro jistotu rozpustím, ať nemáme zbytečný problémy. Máme 8000, už 9 dokonce. A my si začneme asi tvořit nějakou novou armádu. Ale to si potřebuji prohlídnout, zkontrolovat, jestli to je všechno tak, jak to potřebujeme udělat. Vybrat si nějakého kvalitního hrdinu. Ale rozhodně teď potřebujeme dát dokupy Skrolka. To je základ. Tak, jdeme dál. A ty peníze jsou slušný. Skoro 10 000, to je dost dobrý. Teď potřebujeme hlavně zahájit ten další rituál. Nagarant a Hexotl, vyhlášení války, jo. Spíš se mi nelíbí tady ten nedovolený stup. Lokir zkažené srdce. Naše nová celebrita. Wow. Máš teda solidně divnou. Já vás budu muset zničit. Já vás budu muset zničit. Už jenom to, že mi lezete přes území, se mi fakt jako nelíbí. Velmi odměřený. To jako znamená, že jim je úplně všechno jedno, nebo jak to mám chápat. Ale já jsem se chtěl podívat ještě. Hlavně Patragone, že tam furt čumíš. S kým máte spolupráci? S ním krvavé síně. A jinak nikdo, jo. A ty má jenom jedno sídlo, tak ty mi jsou úplně jedno. Dobrá. Tak my si tady teda dáme nejdříve dokupy Skrolka. A pak jdeme na věc teda. Dám ti tady warpový mlínky. Dám ti tady dvakrát. Třikrát ti tady dáme krysí zlobry. Střelce ti dáme víckrát. Mně by se celkem líbily tahle ta pěchota Řemdyhy. Těžce zraňující. To by mohlo být hodně dobrý. Kdybychom si je vyzkoušeli v akci, jak vypadají. Proč jako ne? Nemůžeme tady postavit ten. Co to je? Nestvůra, smrtící úder. Tak ty se mi taky hodně líbíš teda. Wow, co to tady máme, sakra. Tohle já dám pryč. Vezmu si tebe. Sice tam teda dáme všechny prachy, ale to se mi jako líbí. A dáme si ještě tebe. Tak. A myslím si, že ty by si mohl mít tak solidně dobrou armádu, že budeš čumět. Náčelníka tady máme, jo. Warpetek. Warpetku, hele. Mě by si slíbil tady u Ikita. Co ty na to? Bys mu tam malinko pomohl, ale ta tvoje armáda je taky teda trošku zoufalá. Co kdybychom s tebou šli? No. Necháme tě tady, pak ti převerbujeme. Tohle to převerbujeme potom. To teď nebudeme nějak řešit. A tahle armáda je celkem taková akorát. Má tam dost pěchoty. Tyhle ty kopiníky bude moci potom nějak zneužít. A viděl bych to, že se s váma začneme asi pomalinku posouvat na ten Nagarond, a ti nějak vyřešíme. Zatím se sem neblíží žádný armády, takže si nemusíme ničeho obávat. Což je taky docela důležitý. A co uděláme s tebou? Tady máme zabijáka, jo. Tak ty pojď sem, tebe do armády zatím dávat nebudeme. A tebe? Tebe vyšleme taky sem. Tak, to bychom měli. Jak to vypadá tady na druhé straně? Never, nikdy, jo. Nic jsem ti neudělal, ale už nikdy. Tohle to samozřejmě rozšíříme. Ať tam můžeme potom konečně udělat ty hradby, ať máme od všech pokoj.
nikde jinde nic stavět teď nemůžeme, takže my se posuneme do dalšího kola. A ještě tady. Další zabiják, my máme tolik zabijáků. Útok na jednotky, zkus to. Pokud tě nesejmou, tak zkus tady něco odvést. Kritický neúspěch. Tak to jsme přesně chtěli. Dobrá. Jo, tohle já jsem ještě neopravil. To opravíme potom. 196 a plus 14, tak to se nám začíná solidně teda rozbíjet. Rozbíjet a rozbíhat. Ten Nagaron tam mě zautočí, určitě udělá nějakou prasárnu. Jen bojujte, jen bojujte. Tak, super. Jak to vypadá tady? To mě zajímá. Potřebovali bychom warpové palivo. Což si teda extrémně teď nepamatuju, jak se to warpoví. Tohle máme. Počátečně nepotřebuju. Není tady někde na to warpový palivo? Já si myslím, že ale ne. Tohle potřebujeme taky vylepšit. Až budeme mít hromadu všeho, tak to budeme dělat. Počáteční stav magických proudů plus 5. Rychlost doplňování strán plus 10 po použití rakety z houby. To by taky nebylo špatný. Já chci tohle. A pak chci tohle. Tak. Jste získali nějak hodně zkušeností, co se děje? Tohle je taky dobrý, ale... Podezřelá věrnost. Šlechtici mohl na začátku kola získat plus 1 k věrnosti. Ochranné kouzlo. Abych ti spíš dal, ale nejprve odolnost vůči střelám. Ať mi tě nikdo nesundá. To samý uděláme tady u tebe. Tak, běžíme k oltáři pro jistotu. Ty budeš zajít dlouho. Ty budeš za 3 kola a budeme tě mít k dispozici. Výborně. Tuhle armádu tady ale taky nechci zdržet jako věčně. Běž se mi tam podívat, co se tam děje. Vyšleme si i Kita. A vás dva potom, případně 3 armády, vyšleme na sever. Ať to tam nějak vyřešíme navždycky. Tak. Tady nemůžeme dělat vůbec nic. Ale dáme si tady naleziště chaotitu s posádkou. To potřebujeme. Tohle to je celkem zbytečný. I když... Ale tohle dej pryč. 160, 160 neposkornění. Kdyby náhodou jsme verbovali, dáme si sem posádku. Já myslím, že ta posádka bude dost důležitá tady mít. To vypadá tady dole. Tady máme všechno, co potřebujeme, akorát by se mi tady zase hodila nějaká obrana. Takže rozhodně si to uděláme tady, uděláme si to tady. Tohle dáme dopryč, uděláme tam něco jiného. Generovaný potraviny, oni fakt mají tady hromadu budov. Pastviny. Porážecí továrna, hezky. A sem dáme nějaký hradby pro jistotu. Co můžeme dělat dál? Tohle to všechno máme. Já bych to tady viděl na plošinu rasy. A pak by se mi líbil tady ty arkánní generátory, který si rozhodně budeme chtít udělat. Jdeme se podívat na druhou stranu. Dáme ti tady... donos vůči magii, dáme ti tady zbroj další, ať vydržíš víc. To by dáme od donos vůči střelám. Kam půjdeme? Adgarko mi říkal, že tady ty elfouni by na nás neměli nikdy zautočit, že oni si budou starat jenom o to svoje.
Což doufám, že tak zůstane. My se tady dáme rychle doplnit. A půjdeme tady vyřešit konečně ty rytíře, ať si taky něco odbojujeme ještě a hlavně ať to není nudný. Tak jdeme dál. Kompule. Dej správně, kompule. Nová vlastnost topař. Vektek. Je dobrý Hexotl, ale Hexotl nás má rád, nebo nemá? Víte to někdo? Plavidla chaosu jsou zničení, to je dobře. A s ním krvavé síně a Nagarond sjednání o vojenském spojenectví, jo? Když krysy létají, tvůj šlechtic přináší zajímavé novinky. Jedna z podsekcí klanu Skryr experimentuje s botami, které by potenciálně umožnili nositeli létat. Celý výzkumný projekt má ale jeden větší háček. U nás by to bylo, že chybí finance, ale tady by mě to zajímalo, co chybí. Co kdybychom ty vynálezce přesvědčili, aby pracovali raději pro tebe? A nebo takhle, no. Tak 3000 dáme, investujeme, takže šlo o prachy. Plavidla chaosu, efekty obřadu končí. Získaná zbroj. Krutý dozorce, náklady na stavbu plus 15% pro všechny budovy. To zrovna se mi nehodí. A tady se nám vztahy zlepšují, takže my spolu bojujeme nebo nebojujeme? Bojujeme. Dobrá. Tak si to půjdeme asi rozdat brzo. Jak vy jste na tom? Hexotl bude mít příštím kole rituál hloubání, no. My za dvě kola a pak si dáme další. Ale kam šel ten? Ale pojď se mi podívat tady k ním. Já je tady rozhodně nechci. Musíme vymlátit. A oni stejně mi potom vyhlásí válku. Vztahy se nám zhoršují, takže to je otázka času. Prdíme na ně. Jdeme je zničit. Rozdáme si to s nimi jako za mlada. Tak, ty ještě dvě kola a se šardy. Já rozhodně... Přesunuté postavení střelba. Při přesunu slušný bojovník zblízka. Já tady ty střelce víte, že já nevyužívám, ale začneme postupně, ať tě nějak nenaštvu. Dáme ti takhle. Dáme to takto. Dáme to zatím takto, počkáš si dvě kola, pak to rozpustíme dál. Ať můžeme dělat i něco jiného. Tohle to chceme dát a rozšířit. Tak, tak. Když se mi podívat tady raději dál. Kdyby náhodou jsme tam měli nějaký problémy, tak to vyřešíš. A co vy tady? Ještě jedno kolo a jdeme. Skvěle, skvěle. Jak vůbec si tady vedou naši spojenci? To by mě zajímalo. Klan Ashin. Ten má 5 sídel a jsou 6. v síle. Konfederaci stále nechtějí. Klan Erictus. Ten bojuje s Nagarontem. Ale o sídlo zatím nepřišel, což je zajímavý. Není tady někdo, kdo by se mnou chtěl něco uzavřít nebo nějak spolupracovat? To fakt všichni jste tak zamlklí a tak naštvaný a zapšklí a všechno možný? Dobrá, no. Tak jo. Jak chcete. Ještě dvě kola. Můžeme další rituál. To jsem si taky teda teď moc nerozhodl. Proč já běžím na Garon, když budu chtít zahájit rituál? Co kdyby si nejdřív přemýšlel a až potom začal kutit? A je to tady. Je to tady. Musíme si zkontrolovat, co mají. Tak, máme technologii. Přeštící stáda se blížej.
Co tato armáda? A ta by se možná dala porazit. Vím, že s tímhletím zoufalstvím, co mám, to nevím. Ale zkusem běžet. Potřebujeme tebe rychle přesunout. A ty tam fakt jako jdeš hodně pomalu. Co s váma? Vztahy se nám zlepšují. To je dobře, dobře a dobré vědět. Pak mě zajímáte. Zajímáte mě vy. Vy budete někde dole, podle mě. Řád učenců. Yes. Mírovou smlouvu nechcete, ale bojujete s dvorem, což je dobře. Tady v příštím kole máme další síly, takže ti tady dáme co? Dáme ti tady nějaký střelce. Dáme ti tady nějaký střelce. Jsem zvědavý, jaký města potom budeme muset bránit. Můžeme jít k ním na území nebo nemůžeme? Kde začíná to území? Tady, dobrá. Takže jdeme sem. To jsem oskočil ještě dál. Tady má armády. Dobrá. Tak si tam dělejte, co chcete. Tak, jdi to dát rozšířit a dáme si tady další potraviny. Rozhodně. Každá potravina se nám hodí. Dáme ti Mr. Čepele. A viděl bych to, že začneme se někam posouvat. No. A půjdeme nejspíš tady po Bagaru, kde bychom rádi zabrali drahokamy. A co vy tady vůbec? Vztahy se nám zlepšují, tak proč to nedrtíte nějak jako nějak lépe? Tak. Ani ty krysy mě neposlouchají. Přitom taky jim tady nabízím úplně všechny pochoutky, co můžu. Tak. Jdeme dál. Technologii chceme dát. Dáme si síla a to je 5 kolo. Úroveň hrdiny při naverbování plus 2 pro vůdce smečky. Dáme si neuvěřitelná zvrácenost. 5 kol, to se dá. Tohle opravíme, třeba nám to nechají, i když ne, jsem si nevšiml toho. Patragone. Ještě mi štípne komár nějaký tady. Patragon byl poražen komárem. Ta armáda kam zmizela? Oni si mysleli, že se vůbec nevěnují tomu městu? Enhanced lumber was required, and the gnawing of rats provided it. The Grey Seer was pleased and raced back to Skavenblight to report on his accomplishment. Tyrannos byl zničen. Protichudný rituál dokončen. Tak, podívejte se, my už jsme dohnali. Spojenci vytáhli proti sídlu, klan Ashen vytáhl proti sídlu, připraven k výkonu, ale já tě nechci. Jaký města musíme bránit? Hvězdnou věž, zase. Kráter. A Jutek. Dobrá. My dáme si zahájit. Máme jenom 812, jo. Wow, tak to nám hodně dobře kleslo. S váma si to asi budu muset rozdát. A co s váma? Zhoršuje se nám to? Zhoršuje. Ale my dáme další rituál.
Není čas ztrácet čas. Such is the ritual's power that the great vortex itself distorts under its pull. Já to nechci odkliknout, aby náhodou. Be wary though, for while the vortex is weakened, the forces of chaos will slip into this world. Ready your defenses, for they will doubtless be drawn to the ritual's power. Tak, máme před sebou rituál rozkladu. Musíme vydržet další 10 kol. A teď budeme trošku spěchat. Horší je, že se nám tady ukázali i neznámý klan Skavenů, což teda nebude žádná hračka. Důležitý je ale, že Skrolk je připravený. A já budu rozhodně chtít s tebou zdrhnout. A nejspíš budu chtít zdrhnout i s tebou. A abych já tady neutrácel ty peníze, které rozhodně budeme potřebovat, tak běžím s tebou do pryč. Proč nechceš skočit do toho města? To by mě zajímalo. Tak, tohle máme, takže jsme to museli zachránit. A teď baborať. Půjdeme do Nagarontu, anebo se na ně vyprdneme. Jaká tady je posádka? To mě zajímá asi nejvíc. Možná něco, co bychom dokázali vydržet, ale ne dlouho. Tady mi určitě zautočej. Ale já stejně potřebuji se toho Nagarontu sakra zbavit. Tady ti dáme obranu. A půjdeš zalít sem do toho města. Tobě, uvadnutí, dáme ti uvadnutí, to je minus 60 zbroj, to je brutalita. Tak, tohle máme. Podle mě nám tady nezautočej. Ale jestli to bude stejný jako předtím, tak to určitě zkusej. Koukneme ještě jednou na ten Nagaront. Chce mě sundat nebo nechce? Chce. Já si počkám ještě jedno kolo, aby mi tady prošel, ale on tam projde až za 2 kola. On už mi může dávat intervenci, pokud se nepletu. Ale on mi stejně může vyhlásit válku. Pošetříme peníze. Pošetříme peníze. A teď nám to začne. Já tě slyším, neboj se. No jo. Teď tady musíme bojovat, víš? S tímhle jsme tak nějak počítali a klidně je mi to jedno. Nagarant zatím nic. Rictus mi jaksi nepomáhá. Jak by měl. Ale ten Hexotl ten jede, ale. Oni mi teď určitě všichni zautočí na tu Idzu a můžu si to jít hodit. Rituál dokončen, co získáváme, veřejný pořádek. Kainův meč odpočívá. Činnost nepřátelského agenta, ztratili jsme sídlo. Rituál soupeřů zahájen. Horší je, že teda ten Nagarant ten ale šlape jako hodinky. 10 000, já bych jim tam potřádal něco pořádného. Tohle to dám pryč, já to nechci. A takhle. Takhle. Ale tohle mi nevadí. Lothar ten je, no, je rychlejší jak my, ale já věřím, že potom předeženeme. Ale budeme si to chtít rozdat s tebou asi. Pojď sem. Jsou v rychlém pohybu, takže by to měla být hračka. Nazdár. 5% si vezmem. Přišli jsme o 2 jednotky, jo. To je normální. Tohle.
Zalez do města. Odnos vůči střelám, to by nebylo špatný ti dát, ale my ti dáme uvadnutí. Tady u tebe dáme smrt rozerváním, ovlivňuje nepřátelské jednotky v dosahu, působí na cíle pouze pokud jsou v dosahu. Dej si tady udělat. Co nám tady chybí? Tady nám chybí, pěchota celkem ujde. Dám ti tady krysí zlobry. A tady by se ti hodilo taky ještě něco pořádného, veď? Který je lepší? Hele, dám si... Já si dám ještě pěchotu radši. Dám si pro jistotu pěchotu. Nebudu to pokoušet. Ty si zalez tady za město, ať tě tady nikdo nepřekvapí. No a s tímhle jsem zvědavý, protože tohle to bude hukot. Tohle bude hukot, až se tady na mě rozběhnou. A já mezi tím se tady půjdu hrát s Nagarontem, to je super. Patragone, ty děláš takový chyby. Ty děláš takový chyby, ale... Jak bychom to řekli v Attilovi, Bůh si to žádá. Jaký on město tam má vůbec? Aha. Tak ono zrovna je to město, které potřebujeme, ale... Tady se nám to dělá, já na ně jdu zautočit, já na ně prdím. Vyhlásíme jim válku. Tak, nazdar bazár. Je krásná obsadit. Tak, tohle máme. Ty se pojď připravit, protože jdeme zautočit na jejich hlavní město. Posádka je tam nulová, takže bychom to měli zvládnout. A nejspíš, pokud to takhle bude dopadat dál, tak si Kvíka stáhneme a budeme ho chtít tam u sebe. Hele, oni to obsadili, jo. Tak co kdybyste si vzali ještě tohle? Tam je kapitulace už. Tak pojďte sem. Tak já na ně prdím, co já tady budu s tím hrát. Tak jdeme. Já vás potřebuji úplně někde jinde. A tohle si dáme opravit. Aby se neřeklo, že to flákám. A tady si dáme Nori Krysat. Dáme si tam potom taky nějaký hradby. A necháme si dvě sídla. Jak vidíte, ten veřejný pořádek máme, takže se nemusíme nějak obávat. Legendární šlechti, co ti dáme? Dáme ti za mnou. Tady jsme řekli, že chceme dát hradby, ale teď nemůžeme. A co dělají tady ty dvě armády? Blížej se k nám, jo. Světlo úsvitu. Já tam budu muset... někoho naverbovat, co? Bychom tam dali tebe, dá se ti věřit? Nebo to nebudeme pokoušet raději? 4 z 9, ale ten zase nás bude stát hodně peněz. Tohle už máme trošku šikovnýho. Já sám dám tebe. A dáme ti tady naverbovat nějaký jednotky, co ty na to? Sice nás to teda bude stát Mailand, ale... Na to, aby jsme je rozsekali, to bude bohatě stačit. Tak. A tady ty by to mělo bohatě stačit, nemusíme zase přehánět. Jo, on nám pluje sem, oni se takhle rozdělili, chápu, chápu. Tak, my si tam dáme posádku. Teď budeme muset trošku investovat více peněz.
Ale spíš mě zajímá, proč se mnou nechcete uzavírat nějaký lepší dohody, když máme spolu všechno. Vy ještě nechcete, ostatní se nám zase zhoršujou, to je špatný. To je špatný. No nic, jdeme dál, peníze pošetříme. Ale já bych rád stavil, ale nemám peníze. Hlavně jsem si řekl, že to budu pošetřit, co? Že mi to ukazujete vůbec. Ale kvíka stahujem. Necháme tady jednu armádu, oni ať si tam hrajou mezi sebou. Vy nám tam přišli vznešení elfové, aha. Tak teprve teď to bude zajímavý. Ale rozhodně budeme pokračovat až příště, nebudeme to přehánět zase. Sakra. Oni mi prostě nenechají. Co ještě oni? Máte štěstí. Ztratili jsme sídlo. Sídlo je obléháno. Toho se trošku obávám. Sídlo je... bylo srovnáno. Šlechtic běhl? No to snad ne. To snad ne. Pošleme tam tebe. Ne, prostě oni s nima nebojují. Já s nima bojuji jako jediný zoufalec tady mezi váma. Jako jediný zoufalec. Co byste se přidali třeba přidat se do války proti tady těm třeba, co? Nižší. To je mi divný. No tak to je jedno, no. Tak já ti tady nechám, budeš tady bránit. Kvík by na tamto měl stačit bohatě. Ztratíme i tyhle ty dvě sídla, bezva. Ale tohle to jsem nečekal teda, že mi přeběhne. Tak, pojď sem. Nebudeme raději nikam skákat. Půjdeme pomaličku, po souši. Dej útok na jednotky. Zkus, máš 10. level, tak snad. Úspěch, výtečně. Jo, oni mi běžej sem, jo. Já bych je potřeboval tady vymlátit trošku. Výborně. Tak, doplníme si jednotky. No a tohle... máme na ně šanci vůbec? Já myslím, že jo. Ještě plus naše atomovka. Čeho bychom se obávali. A neznámý klan teda, ten je zničený. My si teda potom stáhneme tyhle ty dva generály, nebo šlechtice. Vyšleme je na Hexotl a začneme je mydlit teď my. Mezitím s dvouma armádama půjdeme zaútočit, pokud nám to vyjde, tady na Nagarond a s Kvíkem budeme chtít rozhodně zaútočit tady na tyhle ty válečnou tlupu Vran. Ale nejspíš přijdeme o světlo, úsvitu. Co se dá dělat? Já doufám, že se vám dnešní díl líbil a už teď se můžete těšit na další, protože hned začnu točit další, abyste to měli, abyste neřekli, že zapomínám, a abyste si mohli říct, že Patragon dodržel slib. No, teď ze sebe zase dělám extrémního borce, což teda tak není. Pokusím se to natáčet, ale teď toho bude vycházet víc, jelikož s Attily už toho moc nemáme. A teď se budeme věnovat Warhammeru, ještě nás čeká Clan Modr, na který si máte, nebo na který se máte co těšit, nebo měli byste se těšit, já už se na ně těším, je tam hodně zajímavých perků a nebudu to zdržovat. Mějte se hezky a zase příště. Ahoj.